Na konci listopadu obsadila skupina lidí budovu bývalé polikliniky v Jeseniově ulici na Žižkově. Z objektu, který již 5 let chátrá, vyklidili stovky kil odpadků a začali v něm vytvářet autonomní centrum. Budovu spravuje Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových. Zájem o něj bezprostředně po obsazení projevila Generální inspekce bezpečnostních sborů, která zatím sídlí ve 2 objektech na Praze 6. Sociální a kulturní centrum fungovalo 10 dní. Poté byla budova vyklizena policií. Na volky splaskly, barák je prázdnej. Ačkoliv 10 dní to vypadalo, že se daří vybudovat prostor, kam lidi můžou chodit otevřenýma dveřma a společně trávit čas. To myslím, že na tom bylo úplně takový to nejúžasnější, kdy začne vznikat projekt, který přitáhne lidi a organicky se lidi začnou organizovat do skupin. Takový to ústřední je plénum, každý den bylo plénum, kde jsme se radili o těch základních otázkách. A to na tom byl hrozně silný pocit, že těch 10 dnů se fakt vytvořila komunita kolem toho domu, která fungovala a nepotřebovala být vůbec nějak nalajnovaná ani zhierarchizovaná. Lidi dělali, co ten barák jim nabídl, a to byl velký prostor a lidi toho prostoru využili a naplnili ho prostě od kultury po sociální aktivity. Během těch 10 dní chodili jako lidi tady z okolí a nosili nám tam různý, já nevím, jídlo, nějaký prostě věci, spacáky, matrace, že jsme si potom zřídili jako barákový telefon, kam nonstop někdo volal a prostě ptal se, jestli nám může přivést nějaký materiál a podobné věci, takže zájem byl velký. Prostě. Hlavně na začátku to byla strašná práce s úklidem jenom tady toho objektu. To byly 3 dny plný jako sava a košťat a nošení jako všeho možného bordelu zevnitř ven do kontejneru přistaveného. Takže to nebyla jenom kultura, byla to jako těžká dřina tady na tady tom baráku. Zástupci úřadu s iniciativou o možném, byť třeba jen dočasném využití objektu odmítli jednat. A 9. prosince v dopoledních hodinách byla klinika policií vyklizena a zajištěna. Trvalo teda ten týden, než došlo k tomu faktickému vyklizení. Bylo to samozřejmě strategický ze strany policie, že tady jako ty večery tady bývalo jako kolem, já nevím, 100-150 lidí na těch akcích. Takže vlastně vždycky ty depresivní rána, kdy člověk vlastně všichni hosti, co se bavili, tak odešli a zůstala tady hrstka lidí a bylo nám jasný, že přesně v tu chvíli je to jakoby nejslabší místo a že se to pravděpodobně stane v momentě, kdy tam nikdo nebude. Dobrý den. Pan hlídač. Vlastně tady vidíte pana hlídače, kterýho si pronajal Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových. My sami jsme nabídli úřadu, že bychom ten objekt mohli dočasně hlídat, vlastně postarat se o něj zadarmo a ještě navíc ho vlastně naplnit nějakým jakoby obsahem. Ale v tuhle chvíli vlastně akorát tady stát utrácí peníze za soukromou ostrahu. Proti vyklizení centra se zvedla vlna nesouhlasu a 13. prosince proběhla solidární demonstrace, které se účastnilo téměř 1000 lidí. Průvod směřoval z náměstí Jiřího z Poděbrad na kliniku, která byla na několik minut znovu symbolicky obsazena. Následoval policejní zásah, při němž bylo zraněno několik účastníků protestu a jeden z organizátorů. 28. prosince proběhla právě nejenom pražská celorepubliková akce na podporu kliniky, ale vlastně obecně i upozornění na různé prázdné domy ve městech, kdy lidi buď jenom symbolicky udělali transparent a vyfotili se před tím domem s nějakým heslem, anebo přímo šli objevit a prozkoumat ty prázdné domy a podali z toho nějaký report, takže byla strašná spousta fotek a aktivit ze všech koutů republiky. Po vyklizení se kulturní a vzdělávací program přesunul z kliniky do ulic a na úřady. Přednášky na UZSV má, tak vlastně mají to poselství konkrétně tady tomu adresátovi sdělit, že pokud vy jste vyklidili kliniku a my nemáme kde ten program realizovat, my budeme realizovat v prostorách, které máte vy, které jsou přístupné té veřejnosti. Můžete si sednout a my jsme zvolili cestu ty politiky přímé akce, přestoupili jsme drobně zákon, obsadili jsme prázdnou budovu a fungovalo to 10 dní, tam fungovalo centrum autonomní sociální, bylo to 10 dní, které neuvěřitelně podle mě spoustu lidí nakopli, ukázali, že to centrum založený na
nějaký vzájemný pomoci, solidaritě, sdílení, nekomerční, jako by může fungovat bez grantu, bez státních dotací. Jo, a fungovalo to i v tom, že najednou jsme se dostali jako k jednání na magistrát, na zastupitelstvo a na ministerstvo financí. Jako, kdyby jsme podali projekt, tak jsme skončili na vrátnici. Že jo? Teď jsme se aspoň dostali jako k nějakému jednacímu stolu. A to je jedna věc. A druhá věc je, jako v médiích a ve veřejnosti se debatuje o tématech, o kterých se před měsícem prostě nedebatoval. Tak já si myslím, že to je ukázka toho, že squatting, nějaká forma občanské neposlušnosti, nějaká forma přímé akce jakoby funguje. Že jo? Budova polikliniky nebo ty aktivity, které jsme tam vyvíjeli, souvisí s těmi předchozími případy squattingu, především skrze lidi, protože řada z nás se podílela i na minulých aktivitách, ať už to byla případ Hálkovi, Washingtonovi nebo na vzpomínky na budoucnost. Vlastně poslední dva roky tady nějaká kontinuální aktivita, kdy se snažíme vlastně upozorňovat na problém prázdných domů a na spekulace, které s tím souvisejí. Iniciativa tedy upozornila na to, že se majitel, stát, o svůj majetek řádně nestará. Jak by mohl být chátrající objekt využíván? My vlastně dlouhodobě jsme hledali nějaký prostor na zřízení autonomního sociálního centra. A vlastně v případě tady té polikliniky to byl naprosto ideální, vhodný objekt. Takže vlastně naše akce koncem listopadu nebyla už jenom nějaká demonstrativní ukázat a nějaký spekulace, ale chtěli jsme vlastně ten objekt co nejdřív zprovoznit jako to autonomní sociální centrum. Ale v momentě, kdy by se ten projekt rozjel, my bychom tu budovu mohli uspůsobit tak, že by se tam mohly dělat nějaké věci právě pro lidi, kteří na tom jako nejsou dobře, tak myslím, že na tohle to právě, proto je to taky sociální centrum, nejen kulturní. No. Ten prostor naopak těmhle lidem by skrze tu naší činnost mohl být víc otevřený, že jsme tady i dělali akce pro lidi bez domova a naopak jakoby si myslím, že bychom i byli jako schopni jim poskytnout jako nějaký způsob jako pomoci. Minimálně, že tady fungovala ta lidová kuchyně, že jo, což bylo prostě jídlo zadarmo pro kohokoliv, kdo přišel. Každý tady měl možnost se zdarma najíst. Takže tady tím to nebylo vůbec limitovaný. Jako nebrali jsme na ohledy na to, kdo sem přijde. Nedělali jsme rozdíleno. Podpora a solidarita, které se nám dostává, nám dodává víru, že můžeme měnit věci kolem sebe. Chceme kliniku.